zdůř. Ano, zdůř, děcka. Já vás zdravím to na tím CDčku a jako normálně štipni se. To nima sen, to nima science fiction, to je normálně první CD v Dolby kanálovém 16 zvukovém systému nebo co. Já vás tu zdravím, kurde, puščej si to, tu placku s tím fajným vyběrem toho nejlepšího, opatruj to, jak ten Jager to zlato z tého nagana klámejte se a co? Pošli to zase dál. A hlavně, děcka, rubej s rudou. Zduš. Můj fotr. S mojím fotrem to bylo těžké. Bovažil 95 kg v tréninkách, bez trenek 93. Fusy mu rostnuli v jedním kuse, to už si je holil holicím strojkem poběda z Ruska, co holil do zelena. Já to nechápu. No skutečnost je taka, že každý chlap, co používal ten strojek, tuž měl na pysku ten zelený odstín. Dodávalo to tím unaveným očím ještě další akcent vyčerpanosti z té roboty pod zemi. Co si fotra pamatuju, tak byl furt v robotě. Nebo chrapal, seděl na hajzlu s novinama a nebo chlastal pivo. Raz za čas, co si grobil na zahradě a u toho všeckého se škrabal v rozkroku to preměl od toho, jak přemýšlel, nebo jak mi raz prozradil, jak na čím si uvažuješ, to už se tam, kaj ti to myslí. Můj fotr se jmenoval Erwin z Ostravy. Ervin, to bylo také normální jméno v těch 70. rokách. Na šachtě Jeremenko byl každý druhý Ervin, a jak na sebe přes ploty v kolonii volali Ty Ervin, pojď na jedno, bo suši! Tak jsem věděl, že jedno dvě a i dvanáct bude málo, bo haviře sušilo furt. Můj fotr uměl čist. Přečetl si v horníku poslední stránku o sportu, přečetl si vyplatní saček a kde si se aj dočetl o vychově děcek. Fakt je ten, že to byla jedna věta, kterou si fotr pamatoval a uplatňoval. Ta věta kurde byla je lepší špatně potrestat, než dobře netrestat. Já nevím, jak ku tému fotr přišel, ale řídil se tím, že raději špatně trestal, aby ze mě nebyl zpratek. Sám nevím, jestli to mělo cosi do sebe, ale vím, že fotr mě trestal láskyplně. Raz mu mama říkala, aby mě nefackoval, bo možná budu hlavu aj potřebovat. Tu už objevil šňuru od remosky. Jak mě s tím prvníkrát jebnul po dupě, tak jsem měl jeli to kurde ještě týden, chapeš? Ale bylo to z lásky, jak mi fotr se svojím selským havěřským rozumem vysvětlil. Bopry, jak by mě neměl rád, tu už by se na mě mohl vysrat. Jak už jsem říkal, Foter zarobil každý měsíc velké prachy jako elitní haviř a dobrovolný zachranář na vícku tému. No a raz přijel ku baraku s fungl novou Škodovku 120 GLS. -ko. Byl jsem z toho úplně omračený, bo tam byly chromové lišty, a radio aj s Fotr byl šťastný jak svině, bo to prikupil hotově a mámu mohlo porazit, bo 60 tisíc to neviděla v životě pokupě. A fotr celý raz zařený, že bude z matku jezdit na sobotní nakupy. Museli už věd rano, bo samošky zavedali ve 12 hodin a stejně už v 10 nebylo co prodávat. Rastež vyjeli do centra a byl tam v domě potravin a i v prioře fronty jak byk. A fotra v té poslední frontě chytlo sraní. Jak jsem ho znal, naraz byl celý zelený a muselo to ven. Ale statečně se držel a přijeli z tu novou Škodovku až ku baraku. Fotr jenom zatáhnul ruční brzdu a vyrazil na hajzl, už po cestě si sundával gatě a jak to zadržoval, tu už skorem ani neviděl. Vlitnul na hajzl a už z holu dupu a ještě než dosednul, tuž to pustil kurde jak ten kulomet. A že to byla pecka. Ale v té rychlosti si fotr nevšimnul, že deska od hajzlu a s poklopem byla dole. Hňacnul do tého splnu parádu a ještě dneska slyším jeho KURVA! Nejoblíbenější citoslovce, kterým přesně vystihnul silu okamžiku. Raz už za soumraku e, socialismu si můj fotr zahral aj na hrdinu. Jak byl zvyklý ze šachty, že požívá všeobecné úcty, tak v civilu skoro narazil. E, to jsme jednu sobotu ráno byli na nakupách v centru Ostravy a šli jsme všetci čtyři aj ze segru okolo tého tuzexa. Fotor měl taky fortelný, kožený kabac z na navrch, fajný dubeňák, víš, to se tak jako říkalo, co na něho šporoval přes půl roka. Byl pravě listopad a vypadal v něm monumentálně, kurde jak komisař Katany. No a naraz on, velký Erwin, uslyšel Kajsik z dola od chodníka takovou otázku. Chceš bony, vole? Chceš bony, vole? Potom se jeho 95 kg naraz zastavilo. Já jsem měl pocit, že i země se na chvíli přestala točit a fotr z té jeho vyšky čučel na takého rachitického typka z patku až ku pasu, jak mu nabízí ty pojebané ukazky. Fotr na něho urobil ksicht, po kterém by zmrzla aj nafta a s despektem zahučel. Jak vole ty, svino? pak mavnul levou ruku, bo tu měl slabší, šulinek vek kslácky odletěl pár metrů pryč a fotr chtěl důstojně odkračet středem. Ale naraz jich tam těch cipů s patkama. Bylo asi deset a přestala to být sranda. Mama začnula ječet. Policie! Policie! A ten její ultrazvukový projev zabral, bo naraz bylo kolem nás prázdno, prošli jsme kutramvají a valili dom robit oběd. S tím fotrovým dubeňakem se pojí ještě jedna taká fajná story, po které už záschodil fotr v normálním černém flaušaku. Byla poslední zima před tím slavným listopadem a kdo kurde neměl na peřovku nebo za teplý kožák, tuž klepal kosu. Velký Ervin si lebedil, že je mu Ford fajně na ledviny, bo beran zevnitř, hřál jak živy, akorát zabečet. Raz jsme byli na vzácné zimní vycházce, všetci čtyři a i z malu marketu v saňkách. Mama urobila oběd a ten omástek z černého prasatka fotrovi zahybal s akorát uprostřed lesa holodcova v Petřvaldě, co fotr považoval za hory. Bylo to už neodvratné. Tuž jak správný havíř přidřepnul u cesty a moc cesty s tým nesral, bo to šlo samo. Jaké bylo ale jeho překvapení, když jednoznačně vytlačeny bývalý oběd, nikde nebyl. Kurde, zmizel? Fotr nad tím krutil hlavu, bo to se mu ještě nestalo. Počase to už s úsměvem popisoval slovami. Kuknu dolu a vidím, že tam nic nima. Kurde hovno vřiti! Za chvíli ale zjistil, kaj je zakopaný bez. Ten jeho kabat měl spodní lem zahnutý do vnitřka, ale se stehované to bylo akorát na krajach. A jak fotr zrobil učebnicový dřeb, tuž se z tého léma stala kapsa, do které se celý jeho vydatný havířský zázrak fajně schoval. Kompletně, to vám říkám. Naraz to fotrovi došlo a zavil. Kurva peruser! Dubeňák musel dolu, pak na ruby a pořádně vyklepat do sněha, vytřet kapesníkem a ještě raz vyklepat do sněha. My zbývající jsme stali u cesty, pozorovali to divadlo jedného herca, mamu mohlo porvat smíkem a mě tež, ale já jsem to zadržoval, bo jsem měl vidinu šňury od remosky, která se nade mňu permanentně znašala. Marketa to celé nechápala, bo pro ňu ještě bylo obyčejné posraní cosi neoddělitelného od běžného života. Aby jsem to ale nenatahoval. Ten dubeňák fotr od té doby nemohl nosit, bo furt smrděl jak zřízenec kafilerie, co pucoval žumpu. Ani do čistě to nezebrali, bo pri to bylo zasrané až moc. Temu ho fotr raz zaměrně nechal na Mírovém náměstí ve tři hodiny ráno u lokalky. Po týdnu ten mantel zmiznul. Asi ho zebral jakýsi masochista. Od té doby, jak slyším slovo Peruser, tuž mám hned v hlavě audiovizuální projekci. Škoda, že to bylo dávno, bo to ještě není v hádečku. Poslední srandovní story s velkým Ervinem byla, jak už byl v důchodě. Moc lidí to neví, ale fotr měl umělé zuby, co vypadaly jak pravé. Bo raz mu při rabuňku, kdo si hodil rozpinku a Fotru ju chytnul ksichte. Ty zuby mu tenkrát robil jakýsi frajer, co pak před listopadem zdrhnul do Německa a tam teprve svoje dentistické umění náležitě proměnil do monetární podoby ty zuby netlačily a force svitle jak nové. Jura Krampol by najisto zaviděl. Fotr měl s ním akorát jednu starost. Jak jedl cosi s makem, tuž mu ten mak lezl pod tu protezu a tam lechtal nebo co. Pro velkého milovníka maku žádná prdel, co vám budu povídat. Máma jedného jarního večera přismyčila z obchoda kus šunkového vůrta a fajné křupavé makové husky, co fotr miloval bo bylo fajně teplo a na sirodči to vonělo mlekem, strdím a kafem od mami, to už oba večeřali na lavičce za barakem a čučeli, jak slunko zapada. Mak se jedna za fotrovi zalezel pod ty zubiska a tak starý hávíř zrobil jednu logickou věc, co ho napadla. Vyndal chrup, položil ho na lavku a valil do kuchyně pro hrnek z vodu, aby si tam tu svoju ozdobu dutiny ústně vyplachnul. Jak se už vracel s tím hrnkem, Náraz na lavku vyskočil mohutný kocur od setky, co se jmenoval Mikeš, chytnul zamakované zuby, které mu voněly po šunkovém salámu a s ocasem našponovaným, jak by byl pod vysokým napětím, mígal do křaku. Ten Míkeš z protezu v hubě vypadal, že se chlame, jak fajně přišel k super žvancu a jak vydupal s fotrem. Jak to fotr uviděl, zářval cosik, ani tu nepublikovatelného a jebnul po po ním ten hrnek a vodu. vodu. Terefil kocura pod nohy, ten se leknutím celý zježil, pustil zuby a celý mokry zmizel v křakách. Foter zachránil protezu a celý večer a nasledujících 14 dní se holedbal, jak má postřeh, mušku a kaj se mladí hravou. Mama si ho furt dobírala, že jak ju nasere, tak zuby zás hodí kocorovi, bo pri se jí líbil ten jeho vstyčený chvost a bylo kurde veselo. Tuž tak. S fotrem byla sranda a i přes jeho vychovné metody, severazné vystupování, kotělské vytvory a neočekávané stolice. Škoda, že to tu na země kuli zabalil tak brzo. Bo jak mu zavřeli šachtu, tak ju přežil akorát o dva roky a deputat na uhli Chodź, el mam